Možnost nahlédnout do tvůrčích světů hned tří spisovatelů poskytl 14. ročník autorského čtení. To se uskutečnilo 3. srpnovou neděli na starém kvartíru v Lužicích. Záběr probíraných témat byl opravdu široký. Od homeopatik přes český showbiznis, divadelní scénu, volný verš až k Hollywoodu. Letošní ročník návštěvníky blíže seznámil s tvorbou Zuzany Teplíkové, Alexandry Stuškové a Martina Čtvrteckého. Ten nápad vznikl v roce 2010, kdy jsem vydával básnickou sbírku, svoji druhou, a v rámci jednání vlastně s obcí ohledně nějakého sponzoringu jsme navázali nějaké vztahy a domluvili jsme se, že by nebylo špatné nějak pravidelně tady se pokusit vlastně dělat nějak prostě literární večer, jo, prostě a zpřístupnit vlastně lidem tady regionální autory. O to jde hlavně vlastně, aby jsme se snažili vlastně vytahovat lidi, kteří píšou a kteří se vlastně pohybují lidově řečeno mezi náma. Že? Já jsem fanda literatury, jsem čtenář, takže vždycky tady rád chodím na tuto akci, kterou organizuje Starý kvartír ve spolupráci s Michalem Olivou, který je takový garant těch spisovatelů a těch našich hostů. Takže má to takovou příjemnou vždycky atmosféru tady na konci léta a je to takové příjemné setkání. Řada těch autorů je velice zajímavých, jsou to tady autoři místní nebo z okolí a má to takový jako příjemný obsah. Člověk se dozví i plno zajímavých věcí, zajímavých souvislostí odhalí, takže je to příjemné a jsem rád, že to pokračuje. Jakým způsobem se zapojuje obec nebo podporuje tady tuto akci? Určitě podporujeme, jednak finančně, organizačně pomáháme, co je potřeba. Ta akce není nějaká náročná nebo náklad na zorganizování, ale jsme v sepěti, jsme vždycky v kontaktu jak s Michalem Olivou, tak se Starým kvartírem a podle toho, co je potřeba, tak obec nějakým způsobem zajistí. My vždycky předáváme většinu tady dárky od místních vinařů, těm vystupujícím, těm spisovatelům, případně co je potřeba, takže ta akce není nějak složitá na organizaci, ale je milá, je příjemná, je fajn. Každoročně zvou pořadatelé také hudebníky, kteří svým vystoupením zpestřují koncept celé akce. Letos hrál na kytaru Lukáš Rudek, náš kamarád vlastně, který studuje konzervatoř na kytaru, a na housle Pavel Popelka. Vlastně mají také duo, vlastně vytváří, oba jsou studenti konzervatoře a myslím si, že jsou velice schopní. Jakože. Cílem literárních setkání je ukázat, že ve zdejším regionu máme kvalitní autory. Přestože pořadatelé zvou zejména lokální tvůrce, nebrání se ani účasti i spisovatelů, kteří na Hodonínsku nežijí. Jako ty lidi jsou těch píšících autorů fakt jako, že prostě ať se to nezdá, tak jako, že prostě je dost. Trojice autorů, která se na letošním ročníku představila, byla velmi pestrá. K uvolněné atmosféře možná také dopomohl fakt, že se mezi sebou znají. Tu dramaturgii jsme sestavili s Alexandrou Stuškovou, to má kamarádka, která se mezi nima pohybuje trošku ještě víc než já, takže byla tady Zuzana Teplíková, která vydala nedávno prostě knížku homeopatickou vlastně pro děti. Příběh, velice krásný. Pak spolu vstoupili na tu druhou, barevnější louku. Byla dost vysoká, měli trávu a květy až po pás. Postupovali společně dál a hledali třezalku. Celča Klárce ukázala, která z těch mnoha žlutých kvítků to je. Podívej, když ten květ rozetřeš v prstech, budeš je mít červené. Tak tuhle kytku jsem fakt neznala. Je tu hodně krásných kytiček, viď? Pak tady byla Saša Stušková, která píše už hodně dlouho a hodně dobře, která je z okolností moje kolegyně z práce. Tak tuhle blbost jsem měla v hlavě zakódovanou pěkně dlouho. Naštěstí už je pryč. Karel, jako kachyňa, mě totiž už na počátku přesvědčil o tom, a vlastně mě ani nepřesvědčoval, prostě mi to sdělil jako fakt, že doktor Plzák řekl, že manželství, ve kterých se toho moc nenamluví, vydrží léta. Završil to Martin Čtvrtecký, který vlastně píše básně, takže aby to nebyla jenom próza, tak jsme tady měli i poezii.
A myslím, že docela je s vtipným doprovodem slovním. Bílí jezdci pronásledovati tě budou. Jejich brnění z titanu silné a pevné. Uteč mezi stromy, kam koně nemohou, kde bludných kořenů v zákoutí, kam bojí se proniknouti. V rukou svírají ostré zbraně, křičí dítě, vstaň z postele. Nebraň se, my nejsme vzdor, samo si v lese i ve tmě. První autorské čtení se odehrálo v roce 2010 na Lužáku v rámci kulturního léta. Přestože přírodní areál má své kouzlo, pro literární akci byl příliš velký. Tak jsme se rozhodli, vlastně, že zvolíme nějakou komornější formu a tady v tom lužickém prostředí ten starý kvart je úplně ideální, takže jsme za to strašně rádi a myslím, že se to tady každému líbí. 15. září bude pro kvartýr velký den, protože je 20 let od založení muzejního spolku, takže bude tady připomenutí těch 20 let, kdy vlastně muzejní spolek se stará o celý ten areál toho starého kvartýru. Bude tady výstava o sklářích, protože Lužice vlastně, že sklárny v Lužicích prvorepublikový a dřívější jsou známy. Takže bude tady výstava o skláři, bude tady vernisáž a bude spojena s připomenutím 20. výročí založení muzejního spolku. Vím, že jsou pozvání jejich bývalí členové, pozvání bývalé vedení obce, takže by to měla být taková jako pěkná akce, která připomene tady tyhle ty aktivity, které se na kvartíru odehrávají. My teď dokončujeme i u té příležitosti, to bylo naplánováno, dokončujeme nějakou takovou drobnou rekonstrukci, hlavně z venkovní části, protože tady byly nějaké technické vady na objektu jako takovém, takže dokončujeme nějaké opravy, rekonstrukce právě v souvislosti s tímto výročím, takže to by měl být takový letošní vrchol tady na starém kvartíru.